Tak s Bohem Kempe. Bohem Kempe. Je to poslední videíčko, který tady děláme. Budíček ve 4 ráno. No, 1,5 hodiny balení. No, to nemůžeme ani nikde. 30 minut skluz. Oproti termínu. No jo, ale 1,5 hodiny má zpoždění trajekt. No tak to. Tamhle ty dva fleky, to je to, co tady po nás zbylo. Jak jsme si je krásně vyleželi. Za posledních 9 dnů, přesně tak. No a doufám, že se sem někdy vrátíme. Sice mi to připadá jako málo pravděpodobný, ale doufám, že jo. Takže chyba i na trajekt. Nebo co si dát ještě 15 minut? Já vypiju tu kolu a... A tam někde by bylo, ne? Takhle to tady po ránu vypadá v 6:30. Všichni se snaží dostat z Manu. Nejdřív se snaží všichni dostat na Man a teď se snaží všichni dostat z Manu. I my. Start standing here for me, please. Start standing here. Se podívejte, kam taky umíme narvat samolepku. Takže jestli se tady někdo bude pohybovat, tak doufám, že to... Hezky. Tak doufám, že tady samolepka ještě bude. Murais nebo Murej muzeum, takže tady vlastně je jediný místo, kde jsme našli fotku Františka Šťastného. No, nalepili jsme tam svoji samolepku a takovýhle to tady je obložený motorkářema, protože se teďka přerušil závod, půjde až večír, takže tady tohle je jedno z míst, kde jsme nechali nějakou svoji českou stopu. That's great. There, look. Yes, here.
Yeah. Yes. You know. Okay. Thank you. Se tam trošku zrcadlí, pochodí. Tak tady ho máme, Františka. František Šťastný. Další z našich zastávek, Lancasterský viadukt, dole řeka, nahoře voda, jak prohlásil bratr, je to úplně jednoduchý a vypadá to úplně normálně. Je to jak zatopená silnice. Tak. A je tam i mělko, podívejte se tamhle tý labuti. Tato má prostě sotva pod břicho. Jo. Tam je takhle vody. Víc tam Takhle není. vody. Mám chuť to přeběhnout na druhou stranu. Tak počkej, já si jako pustím pořádně video, jo. Ale to bych si asi ani z pláštěnka by mi nepovedlo. Hele, a ono vlastně je to úplně jedno, protože celou dobu jsme teď ve vodě, tak jako... Jasně, jako jestli v tom mám plavat, nebo to je jedno.